Tak, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta. Je mi ctí a velkým potěšením, že vám jistě všem bude stačit, když vyslovím její ctěné jméno. Paní Iva Janžurová. Paní Iva Janžurová jistě nepotřebuje, abych dodával jakýkoliv komentář, ale já za sebe musím říct, paní Ivo, že jsem trošku fascinovaný tím, jaký jste rozpoutala, dá se říct, herecké aktivity v poslední době, například tou hrou Alžběta. To je jaksi porce. No ne, tak já jsem o té hře jenom čet a vím, o co se jedná, ještě jsem ji neviděl, ale to je jako kousek, který zvládnout, dá se říct, jenom fyzicky je zadání, natož herecky. O tom u vás nepochybuju, ale vy to hrajete, že? Ano, no, fyzicky... 10 převleků, co vím, nebo kolik tam je? Já nevím. Co? Hodně. Ale fyzicky to není tak obtížný, spíš tak jako nezapomnět ty texty, no. Což u každý druhý nebo další role pro mě není tak důležitý, ale tady se snažím opravdu toho autora dodržet. Ctít. A tam stačí malá chybka a je zlé, že jo? Tak. U Alžběty. Někdy natáhnu ucho a někdo mi napoví. Jo. Dokonce mi Alice Nellis instalovala takovej zvoneček do křesla. Když bych se odstav v úplných nesnázích, tak zamáčknu. Přijde Anetka, která mi tam různě pomáhá do kostýmu z kostýmu. A řekne, něco mi pošeptá do ucha a já řeknu, promiňte, volá mě Bílý dům a odejdu k napovědě. Jo. Tak to je zase výhoda téhle tý role, že se dá odvolat na Bílý dům. Na ještě jsem si to nevyzkoušela. Ne? Ne. No, ale to i uklidní trošku, že, jo? Že tam ta možnost je. No ale to, tak vy nehrajete jenom to, jak si vy jste v plném nasazení, je to teda obdivuhodný. Ale na druhou stranu je z toho zjevný, že herectví vás těší v plný míře. Čím dál tím víc, čím já dál nevím, víc? Kam to povede. Já když jsem poprvé v životě hrál v divadle, tak to bylo s vámi. Ve hře Člověk, zvíře a ctnost. To jsem tady nechtěla prozrazovat. Proč? No, protože jste v každý to představení dostal ode mě pohlavek. To je možný. Ale já na to hrozně rád vzpomínám, ty pohlavky jsem zapomněl. Ale můžu vám prozradit, co vy nevíte jistě. No. To bylo poprvé v životě, jsem hrál v divadle. A začínal jsem s panem Kopeckým, kdy on mě dával jako známky a já hrál zlobivého chlapce Nonouška. Ale on, to byla jenom záminka, on chodil za vámi jako záletník, ano. A předstíral, že mě učí matematiku. A já se pamatuju, do dneška jsme zkoušeli, pan režisér Štěpánek, byla premiéra, pamatuju si, jak mě vysvětlili, že mám počkat, až vyjede opona, až budou světla v plné intenzitě, pak, že pan Kopecký začne mluvit a já, abych to neskazil. A pan Kopecký už druhou větu řekl jinou, než jsme měli naskoušenou. A já měl takový krátký kostkovaný kalhoty a košilku a já jsem se pochcal celé. Jestli k tomu můžu něco dodat. Já jsem taky v téhle inscenaci hrála poprvé s Mildou Kopeckým. A bylo to pro mě velký napětí a trauma, protože ta žena, kdykoliv byla těhotná, tak měla takový, otvírala pusu. A ona tam otěhotněla jaksi s někým, ne se svým manželem, že jo? A to otvírání té pusy jako ji značně prozrazovalo, protože se to o ní vědělo, že je v tom. A já jsem začala to zkoušet s Mildou a on vždycky říkal moment a šel k režisérovi a něco mu říkal jako. Já jsem si říkala, co se mu nelíbí. Já měla z něj veliký špundus. A on jako v podstatě myslel, že otvírám tu pusu moc. Ale neřekl to mně, chodil to žalovat tomu režisérovi. A tak ve mně vybudoval takovej respekt, ale trochu vzdor, že se mnou nekamarádí jako kolega.
A tak jsme odehráli asi 5 repríz a já už jsem z toho byla taková rozčilená a v té 5. repríze jsem najednou bafla sifonovou láhev a celého toho mildu jsem takhle osprejovala tím sifonem. Ta situace se k tomu celkem nabízela a on dostal záchvat smíchu. Nemohl se utišit a řechtal se tomu, tak jsem ho sprejovala ještě chvilku. A to byl moment, kdy jsme se skamarádili. On mě vzal jako partnera, že jsem si to dovolila. No ale vy jste pak šla do Národního divadla, že jo? Za 23 let. Za 23 let. A kromě Národního divadla hrajete ještě v Kalichu, že jo? Ano. Nepadá, máte tak zhruba pojem, v kolika filmech jste hrála? Asi tak? Ne, to rozhodně nepočítám. To já myslím, že by to nevím, fakt nevím. Někdo to vždycky spočítá někde. Ano, oni jsou ty statistici. Ta archivní činnost mého hereckého počínání je mi protivná a nevedu to. A někde jsem čet asi 350. Nebo opravdu? No jo, tak to jsou. To počítají skutečně všecko. No všechno. Já vím, že dneska ten počítač vychrlí. Jednou mi Gustav oplustil báječnej dramaturg televizních estrád a legrácek. Chystal materiály pro nějaký medailon a přinesl mi takové, to, co vyjela ta zázračná mašina. Dal mi to, říkal, abych si to prohlídla. No tak tomu ani nedošlo. Ne. A na to vás moc neužije takhle, jak si přečíst třeba poštu, mail? Jestli si čtu mailovou poštu? No. No, já ji používám. Jo, protože jsou některý zaříkači, co to jaksi z principu nechtějí. Ne, to jsou lidi, co nemají telefon. Mm-hmm. Tak to já ne. To nejste. Já jsem se od začátku, jak vznikaly počítače, tak snažila malinko. Držet krok. Sice malinko belhavě, kulhavě, ale držím ale pořád. Jo. Jo, mám iPhone a... Jo. Tak to... Mám v něm diář, já opravdu... už nemám papírový diář. Opravdu to umíte podle elektronu? Chcete to vidět? No, ale to jste dobrá, to jste výborná. No, tluču tady do mikrofonu. Ne. Ale ne, to je obdivuhodný. No, tak je a není. Prostě mě to... Já jsem totiž byla vždycky dobrá v matematice třeba. Opravdu? Ve škole. Já jsem obelstila svý rodiče tím, že jdu dělat zkoušky na vysokou matematiku. Pak jsem taky obelstila báječného matematikáře, byl trošku blázen, ten se zbláznil a skákal takovýma dlouhýma krokama po třídě, že budu studovat vysokou. A já jsem měla dělat zkoušky na DAMU, že já jsem se potřeba dostat do Prahy, tak jsem tvrdila. No. A vám šla matematika? No nějak mi to šlo, mě baví ty technické věci. A... Jo. No, ale víte, že mě říkala Stelinka Zázvorková, jednou, ta uměla nádherně chválit. Ano. To byla úžasná kolegyně. A já jsem se styděla vždycky, když mi něco chválila. Jsem říkala, no dobrý. A Steli, co teď? A ještě chválila a já ji přerušila. Pak jsem doma seděla a říkala, proč já jsem ji nenechala mluvit? Ještě 5 minut mě mohla chválit. A ta mě tvrdila, že tenhle ten dar nebo taková ta schopnost něco konstruovat nebo počítat, nebo že to má i jaksi důsledek v tom herectví. Potom jsem přesvědčený. Že si dovedu tu roli nějak narýsovat. A, jo, racionálně vést, pracovat s tím konceptem minimálně a podobně. Nebo o tom jsem přesvědčený. Ale samozřejmě to není předpoklad, že herec to má mít, ono takových herců asi moc není. Ne. Ale vy, když jste tenhle ten koncepční typ v rámci té matematiky, tak vy jste určitě takovej ten sebehodnotič, taky vy to i někde přiznáváte, že jo? Že když skončí to představení, tak si to procházíte. Jo, tak jo? Já se hluboce trestám za každou chybu, nebo když náhodou zjistím, že někde mi trošku lidi kašlou, tak to hned v tu chvíli jako zkoumám, proč se to stalo. A stalo se mi taky párkrát, že jsem nespokojená po konci toho představení a hodně si to probírám, jako proč se to stalo. Málo kolegů jako na to je ochotno reagovat společně se mnou. Já jsem se teď sešla s Igorem Orzovičem při
audienci při představení Lesa Ostrovského a to je první kolega, se kterým si po představení říkáme, co jsme udělali špatně, co zlepšíme a co příště zkusíme a proč se zabral tenhle ten for. A to si myslím je fajn, to by mělo být. Jste dneska ještě nervózní před premiérou? No, je to strašně různý. Je to strašně různý. No třeba před tou Alžbětou. Já jsem nějak ani moc nervózní nebyla, protože u Alžběty jsem opravdu udělala takovou přípravu, kterou si opravdu nepamatuju a zřejmě nikdy na to už nebudu mít čas, ale opravdu jsem se dlouze připravovala a Alice Nelis byla báječná jako režisérka, takže my jsme to tak nějak že jste do toho plula. Vyšlo to. Dobrý. Dokonce nás publikum překvapilo, protože jsme se báli, že budou spoustě věcí, kterými pokládáme za vtipný, nerozumět, ale mile nás publikum překvapuje a tak to... Když jsem dělala s Sáru Bernhardtovou, tak jsem teda nestihla tu přípravu tolik. A do dneška vidím jednu fotografii z té premiéry a dívám se mě a říkám, jak jsem se mohla takhle šťastně tvářit, když to bylo takový pro mě nejasný, kostrbatý, ještě jsem se doučovala v dalších reprízách, ale pak si říkám, to štěstí asi vyvěralo z toho, že jsem to přece odříkala do konce. No dobře, ale vy říkáte přípravu. A co zahrnujete do té přípravy? Teda samozřejmě kromě práce s textem a že si najdete informace k té postavě nebo k těm souvislostem? To je u každé role určitě jiný. No tak u té Alžběty si to umím představit. U té Alžběty jsem si pomáhala projekcí videí, protože najdete na internetu. Ano. Což teda umím, že jo? No to je vidět. Jste to nenápadně ale práskla zase ne tak moc. Ale našla jsem si spoustu jejich jako materiálů. Zamilovala jsem se do té paní a měla jsem opravdu tak jako předsevzetí ji nějak neublížit tou svým pojetím. A zároveň jsem si říkala, že ty texty musím umět dřív. To bylo poprvé a myslím, že naposled v mém životě, že jsem se naučila ty texty dost, tak na takových 80% dopředu, protože jsem tam nechtěla ty premiéry otravovat, jako herečka, která tam má teda hauptku a tahá tam z nápovědy jednotlivé věty a oni to budou určitě ty svoje jednotlivé výstupy umět daleko dřív. Tak ta příprava byla pro mě mimořádná. Já bych měl říct, vy pro nás dneska ještě budete mít na konci jedno milé překvapení. Ano. Ale to necháme až nakonec. Iva Jančurová. Takový krásný poklon.